Já jsem to jsou... srandy řík, jestli to by dál na zdraví, jste se mohli posrat, ty vole. Ještě jedno. Pro. Ne, my tu musíme hlídat ty kola těm lidem, co tam pijou. Počkej, teď on na nás poleje tou močkou, ty vole, to já jdu. Svojí. Prosím vás, nemohli byste nás polejit něčím? Tak tamhle ta ušla pro nálož, kamaráde. To, to doufám, že to je obě. Čum obě. Obě to bude double. Ta vložka úplně. Jak vytáhnou ty kvéry, to jsem v cíle. Holky, co je? Jak mu řekla ty kryp. Fakt, ale já tam opravdu bydlím. To je strašný v tom paneláku. To se vždycky rozpálí, sousedí na hovno. Ne, já si roztrhnu. Ty jo! Ještě přidej! Přidej! Sekret! Jestli by nemohla kolegyně nám ty klaumy. Hej, sekret! Tak to je.